A jako z začátku jsme strašně žrali Mišáka, že jo, Mišo Erbana. Mišo Erban. Ahoj, já jsem Mišo Erban, jsem světový mistr z 2009 a 2011 a mám Guinnessový rekord v rychlosti na prknu 130 km za hodinu. Jestli si český jestli myslí, že jsem dobrý vzor, tak mi to jedině těší a je to čest. Tady se stala dobrá scéna s jesema a vyrostlo to, tak jsem na to hrdý. A ještě k tomu, že můžu ty dvě věci kombinovat, to, že jsem Čech, můžu ještě mluvit česky a mluvit česky v longboardingu. Tak pro mě to udělalo mi to velkou radost, tak jedině rád podporu. No, podle toho, kterého kursu, mě to zase dělá hrdýho to, že to přijde naspátek a že lidi tomu věří, že je to efektivnější metoda. Ale je to opravdu vždycky podle kursu, protože ve Francii, jak byl graveyard call, tak tam jsem už jako dodal to, že foot breaking nemá smysl a že slide je efektivnější. Když není místo a když není místo se připravit na ten foot break, tak je to takový blbý a slide je potom už jako efektivnější. Některý lidi se zase bojí brzdit ve veliké rychlosti footbreakem, tak to chápu. 2012 jsem to udělal a ještě k tomu, když si to člověk veme, 2010 jsem udělal v Kolorádu neoficiální rychlost, taky v té stejné rychlosti. Tak od té doby nikdo se nepokusil udělat svůj event na to, tak nevím. Třeba lidi to nemají jako velký cíl, nevím. Je to už velký rozdíl. Z 95 km na 130 je to velký rozdíl, protože cítíš ten odpor větru o to víc a potom větší rychlosti po 130 to ještě víc. Jsem byl v větrném tunelu a stál jsem na prkně s 200 km větrem a to už potom je něco, to je šílený, ale zase je to opačný, protože v tunelu ten vítr nikdy se nezastaví a nespomalí, tak je to má šanci svouknout dozadu pár metrů v tom tunelu, tak jsem se v tom bál, ale jako z 90 na 130 je to už velký rozdíl. Češi už se dávají blížej těch špice už a mají ještě na to víc místa, jako se rozrůst. Ta komunita tady roste teď pár let a je docela furt čerstvá, ale jestli jsou dobrý, jako už jsou lidi, kteří jsou na špice a byli na světových pohárů ve finále, tak jako Česko nemá zrovna ty největší hory, ale má to dost cest, kde lidi můžou trénovat a stát se jako mistrem světa. Věřím tomu, že se to stane, že to má tu šanci. No. Jeden z nejlepších. Jako funkční závody takový den nenajde všude. To, že to má super cestu, super party, super event, super místo, kde to vůbec je a v Česku ještě k tomu. Mohl by být. Ta otázka je, jestli tam potřebujeme být. A je to skoro stejná otázka jako snowboarding je teď v tady té době. Je hodně snowboardů, který si myslí, že nepotřebují olympiádu, olympiáda nic nedodává tomu sportu. Spíš je okrádají o peníze, o sponsoring a nedávají nic naspátek do toho sportu. Tak jako nepotřebujeme olympiádu. Přemýšlím o tom. Od té doby, co jsem měl úraz, tak o tom přemýšlím. Na začátku jsem myslel, že by to možná bylo jako hned, jenom pár měsíců. První jsem myslel pár týdnů a že by jsem se hned naspátek do toho vrátil. A potom, jak jsem měl horší a horší prognozu na rameno, tak už to nějak odpadlo trošičku a věděl jsem, že to bude hodně trvat víc času, než jsem si myslel na začátku, jak jsem byl zklamaný. Ale vrátit se k tomu, musím to udělat chytře a na to potřebuji sponzory, aby jsem to vůbec zvládl a dotáhl ten rok, tak
tak to je asi tak ta jediná věc, která mě zadržuje, ale jako závodění to bere peníze, ale normální freeride a jezdění to chci udělat a dělal jsem tady ten rok, když jsem organizoval závody ve Vemě. Kdyby jsem se vrátil, tak to jistě bude footbreak, ale zlepšit si techniku na footbreak ještě trošičku preciznější a efektivnější, než to bylo naposled, stabilnější hlavně, ale slidy by jsem taky dělal, aby jsem měl aspoň víc možností překvapit všechny ty jiný lidi, a kdyby jsem se do toho vrátil a měl čas trénovat, tak by jsem rád trénoval slide, aby jsem byl na té stejné úrovni, jako jsou kluci teď.